Tak já vás vítám u dnešního čtvrtečního vlogu a tady už vidíte, že jedeme ještě po tmě do L'Oréalu, do laboratoří, takže se na to strašně těším. Ještě jednou ahoj a dobré ráno, já už jsem teď v L'Oréalu a teď tady teda čekáme na to, až bude zahájený summit. Budeme se dneska podívat i do laboratoří, takže já doufám, že vám ukážu něco zajímavého a zatím tady se takhle se mnou můžete mrknout, jak to vypadá. Je tady i něco dobrýho, i když teda já už jsem po páječní snídani, kterou jsem vám nestihla natočit. To apologize for the very, I would say, funny L'Oréal weather in Paris. This was not planned like that. We had hoped we would have a very nice Paris, little sun for spring. But anyway, so we are all together for the whole day, and what we want to show you is why we became progressively year after year, after more than 20 years. The number one face care brand worldwide. L'Oréal Paris is the number one face care brand worldwide. All channels, all brands. My už máme po přednášce a teď to teda půjdeme do laboratoří se podívat. Tady se to nám trošičku jako změnilo a jdem si dát nějaký malý oběd, nějaký takový malý občerstvení, což jsou tady tyhle ty hamburgříky mini. Tak my jsme si dali takový menší oběd, nebo dalo by se říct občerstvení. A já jsem tady teď v takovým jakoby světelným tunelu, kde všude kolem mě jsou nějaký L'Oréal produkty, co se týče skincare. Takže tady prohlížím všechny možné řady, které mají. Tady už jsme přímo v laboratoři a tady vidíte všechny možné fáze nebo komponenty těch krémů. Tak my už jsme po laboratořích a tady mám otlačený brýle. A bohužel v těch laboratořích se nesmělo vůbec nic natáčet, jo? Což byla zrovna ta nejzajímavější část, ale tak to je pochopitelný, protože tam mají nějaký postupy a nechtějí, aby to viděl někdo jiný. Teď tady něco píská. Takže si jdeme dát svačinku a pak jdeme dál. The skin outside, you see? So this is the epidermis and the dermis. We're gonna apply it on the skin and I'm gonna rub it to make sure that the product is applied on all the surface of our model. My už máme po akci, teď byla poslední přednáška. Je teda asi 5 hodin, což je, už jsem jako úplně grogy, vám můžu říct, ale bylo to super. Hlavně nejlepší byly ty laboratoře, kde se nedalo natáčet, no, takže nevím, co z tohohle videa, z toho vlogu bude, co teda uvidíte. Tak já už jsem na pokoji a dostala jsem takovouhle krabičku s novinkama L'Oréal, která když se otevře, tak tady má nějakou knížku a tady jim čokoládu. Teď. A tady jsou na vyzkoušení tady nějaký produkty. Tohle jsou nějaký nový jako jílový masky, sérum. A na tenhle ten krém, na ten jsem tam taky koukala, tak to bude možná docela zajímavý. Neměli. Peťa se zrovna vrátila z laboratoří a my se teď jdeme kouknout k Louvru. A Peťa se tady dlen scháněla po rukavicích. No, protože ona je tady fakt strašná zima. Jako. V zahradách, ale nevím, jak se jmenují. Tady za náma probíhá nějaký fashion, no on to není fashion week, ona je to nějaká výstava. Design and art.
a je to fakt jakoby super lokace. Tady dnes by to bylo, i ty fashion weeky by tady byly super. To ale já vám a ty něco... outfity, jak by, promiň, ty outfity, jak by se tady fotili? No já jsem si říkala, že bychom nafotili outfit, jenomže já jsem tak zmrzlá a zabalená, že prostě to vůbec nemá cenu. To jako, asi ne. Ale fakt normálně, tady je taková zima jako. Navíc jako mě už nebaví fotit ty zimní outfity. No mě taky ne, no. Já už jsem chtěl v Paříži fotit nějaký jarní, no. Jako já kdybych to udělal, tak si normálně vezmu nějaký kabát nebo něco, protože fakt je tady kosa hrozná. Je tady hrozná kosa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Konečně dorazili k Louvru. Ukaž pyramidku. Tamhle je pyramidka, tady otočíme. A jdeme zase zpátky, protože jdeme na večeři. Chvátáme, aby jsme stihli večeři. Tak my už jsme na letišti, Míra tady fotí a já jsem si nahodila malinko make-upu jenom a frčíme zase zpátky. Frčíme zpátky, no, jako to, ale určitě se sem vrátíme, viď? Řekli jsme si, že bychom to chtěli moc jako vidět víc. Že bychom si to chtěli projít a tak, protože jsme teďko skoro vůbec neměli čas, ale i tak to bylo samozřejmě super. Protože normálně nám poslali kufr na jiný pás, než na kterým měl být. Takže jsme tady lítali po celý hale, nemohli jsme kufr najít a nakonec jsme ho teda našli. Já. Takže super, máme kufr, jedeme domů. To už je úplně všechno. Je všechno, přátelé. Všechno z našeho pařížského výletu, my už teď frčíme domů, já jsem se úplně teď zasekla. Dojedeme domů, já začnu stříhat vlog, ale doufám, že bude někde během víkendu, jestli ho dám ještě teď v pátek večer, to on nevím, jestli zvládnu, asi ne, protože mám hodně materiálu. Ale budu se snažit co nejdřív, protože zítra budu zase pryč v sobotu celý den, tak prostě uvidíme, jak to stihnu. Já udělám nějaký fotky, připravím článek, máte se na co těšit. Takže bylo to super, bylo to teda strašně náročný a jsem teda docela grogy, ale bylo to super a určitě bychom se chtěli do Paříže vrátit a kouknout se tam na nějaký památky.
zpátky a tak víc, viď? Rozhodně. Tak jo, tak si mějte hezky, ahoj. Všechno, čau, čau.